Ahoj všichni, tady Kovy, je to tady, další video o politice. Tak aspoň doufejme, že to tentokrát nebude takovej bizár. Určitě možná s váma jakoby tak úplně nesouhlasím. A sakra. Volby už jsou poměrně dlouho za námi, je čas na malé ohlédnutí. Začneme u největšího realisty v České republice, Petra Robejška. Vítám vás na setkání s realitou. Právě samotné setkání s realitou nebylo pro realisty úplně příjemné. Petr Robejšek na začátku kampaně označil jako realistický odhad 20% ve volbách, ve kterém se zmýlil jenom o 19,29% bodu, takže gratulujeme. Zrovna nedávno jsem kanál téhletý strany prošel, a upřímně řečeno, to byl v skutku surrealistický zážitek. Posuďte sami. Moje máma už nežije. Vzadu v kredenci je takový malý zápisníček. Já už táta jsem, ale vždycky jsem nebyl, to je jasné. Modrá je dobrá! Elektronický doklad to bude nejpozději do 2 let. Je to reálné? Je, samozřejmě, že ano. Kdo má tátu rád? Každá dcera přece. To byla jen taková hádanka. YouTube je super. Co bys táto dělal, kdyby třeba drak chtěl sežrat mámu? Tají se děti. A táta říká, vyfotil bych to na mobil. Je to jasné. Mohu kouřit? Nedoporučuji. Tak já nebudu. Možná se teď smějete, nebo pláčete, nebo jste zhypnotizovaní, nebo vám teče krev z očí, já nevím. Každopádně přátelé, tahle kampaň stála 30 mega. 30 milionů. Včetně tohohle videa, ve kterém je jeden z protagonistů v trenkách a točí se někde v Kumbále. To se mi moc líbilo. Nechápu, co to je za úroveň točit video v trenkách. Jejich billboardy se pyšnily nic neříkajícími slogany, jako například pro děti změna stylu nebo pro tátu pušku do ruky. I just fucking shot myself. Prostě v příručkách politického marketingu bude u téhletý kampaně napsaný velkým písmem VTF. Neuspěl ani František Ringoček za SPO, ta získala 0,35% hlasů. Jeho politická kariéra byla velmi viditelná, velmi krátká a přinesla jedno zajímavé zjištění. Jeho oblíbenou činností je držení propisky. A my jsme se Schillingrem, jak říkají mladí lidé, vzali dráhu. My jsme prostě zdrhli, odešli jsme od tamtať. Volala Hrabalova sekretářka a říkala, paneček, zachránila jsem vás od velkého průseru. My jsme vás tam podepsali, vy jste odešli, tak takhle já jsem podepsal antichartu. Ano, to. Když se ale podíváme na tuhle fotku, tak předpokládám, že jste to vy. Že tady stojíte vedle Karla Gotta, máte v ruce pero a nevypadá to, že se no, otáčíte ale nebe, odchodu. No, ale nepodepsal jsem jí. Co to je za fotku? V ruce pero mám, ale nepodepsal jsem si. Já vím, že to zní divně. Abych to vůbec v kontextu, mnoho umělců bylo v 77. režimem dotlačeno pod nátlakem nebo výhruškou ukončení kariéry k podpisu takzvané anticharty. Ve jménu socialismu a míru za ještě krásnější písně. A podepsalo jí téměř 7000 umělců. Odmítlo jen málo z nich. S minulostí se každý vypořádává jinak. Zdeněk Svěrák se třeba omluvil, František Ringoček sám sebe přesvědčil, že to všechno bylo jinak. Když si dobře všimnete, tak Jiří Schillinger v jedné ruce drží zapálenou cigaretu a v té druhé tušku. Takže jsou dvě možnosti. Buď podepisuje antichartu, anebo jak říká František Ringoček, tušku drží, ale nepodepisuje. Pak tu ale máme věčně neúspěšného kandidáta Petra Cibulku. A to je teprve případ. Pane redaktore, tímto si zjistíte počty ruských agentů. Siberické kivadílko, které se zásadně nehoupá na východ, přitáhlo pouhých 491 hlasů. A odpověď je prý jasná. No já vím, že každé volby jsou sfalšované a dokud Moskva nenařídí jinak, tak se tam rozhodně nedostanu. No, a než se vrhneme na větší strany, přidávám ještě další várku bizáru v podobě klipů menších stran. Sportem proti alkoholu a drogám. Česká národní fronta? Tak jdeme na to. Nadešel čas změny. Změna má základ. Základní nepodmíněný příjem. Zda dát peníze našim dětem a seniorům, nebo muslimům a Afričanům. And the Oscar goes to... Velkým překvapením vole byli nepochybně Piráti, kteří oslovili především mladou generaci. Jenom pár týdnů po volbách, ale už odvolávají svého místopředsedu, takže ten slogan zní spíš... Puste nás na něj!
Jednomu poslanci už se taky povedlo hodit na Facebook fotku z konceptu kabátu, kterýho se účastnil. Ve skutečnosti měl ale v tu chvíli zasedat v poslanecký sněmovně. Tam se omluvil z rodinných důvodů, takže předpokládejme, že jeden z členů kabátu je jeho rodinný příslušník. Za to KSČM přišla o 18 křesel v poslanecký sněmovně a ve svém klipu zvolila takovou velmi zvláštní grafiku. 4 roky v dějinách státu. Ty lítající hlavy kandidátů mě trošku připomněly seriál Byl jednou jeden život. A komunisti nemůžou být nic jiného než červený krvinky, že jo? Nicméně Miléda Horáková se také přiznala ke své činnosti. Přece je známé, že to byla přiznání vynucená. To. O tom dost pochybuju, že to byla vynucená přiznání. I když komunisti spoustu hlasů ztratili, zdá se, že budou velmi důležití. A to hlavně pro vítěze voleb Andreje Babiše. No a v tuhle chvíli, přátelé, musím říct jedinou věc. Jsem realista. Už v dubnu ve videu Politika 2 jsem totiž řekl, ministr financí, budoucí premiér, uvidíme, jestli vyjdou i moje prorocké vize. Jeho výsost císaře Andreje Babiše. Možný je všechno. A vy, vodňanské kuře. V minulém dílu Politiky jsem vás taky prosil, abyste poslali trošičku lásky Marku Prchalovi. Člověku, co je vlastně Andrej Babiš na sociálních sítích. Píše mu všechny facebookové statusy, tweety, napsal tu jeho knížku, kterou všude rozdávají a díky bohu mě zaslechl sám Andrej Babiš. Tohle to udělal po volbách v přímém přenosu. Kde je Mára? Máro, kde jste? No. To je on! To je tak, když se těšíte, jak budete celou dobu z pozadí krásně všechno řídit a o pár hodin později vás váš šéf líbá před celým národem v hlavním vysílacím čase v přímém přenosu. K tomu se nedá říct nic víc než karma. Fakta o Andreji Babišovi známe z médií snad všichni pospátku. Kumuluje moc, vlastní mafru, obrovský holding, který dostává zakázky od státu. Tohle všechno 30% voličů očividně vůbec nevadí, protože všichni přece víme, že za všechno může Kalousek. A tak se stal Babiš vítězem voleb. A Kalousek dostal 5,3% a odstoupil z pozice šéfa TOP 09. To znamená, že ten předvolební klip TOP 09 byl poměrně realistický. Mirku! To ale nemění nic na tom, že Kalousek pořád může za všech. Mně tady svítí to slunce. Kalousku! Můžeš toho nechat? 30% by normálně Andreji Babišovi nestačilo, protože prezident vždycky požaduje 101 podpisů, aby se přesvědčil, že má vláda dostatečnou většinu v poslanecké sněmovně. Tentokrát se ale Miloš Zeman snad poprvé v historii našeho samostatného státu rozhodl, že tuhletu většinu požadovat nebude. Andrej, ať se ti daří. Je ale vtipný, že Zeman při své kampani před pár lety o Babišovi mluvil takhle. Člověk, který vstupuje do politiky, respektive působí v politice, musí splňovat 3 základní kritéria. Za prvé, nesmí krást, za druhé, nesmí podrážet a za třetí, musí dodržovat uzavřené dohody. Pokud jde o pana Babiše, byl jsem přímým účastníkem podpisu dohody s ním při privatizaci Unipetrolu, a konstatuji, že pan Babiš tuto podepsanou dohodu nedodržel. To je pro mě dostatečný důkaz nevěrohodnosti pana Babiše, nehledě na jistá další podezření, která se doufám časem prošetří. A Babiš v rozhovoru před prezidentskými volbami pár let zpátky řekl, že bude volit knížete, protože Zeman je pro mě pokračovatelem Klausovy éry. Je to kandidát, který by si prezidentskou kandidaturou pouze léčil ego, jako prezident by dál rozděloval společnost. To bylo taky velmi realistické, ale je fajn, že si teďka kluci rozumějí. Vy mu rozumíte? Já ani slovo. Andrej Babiš potřebuje k tomu, aby mohl vládnout, aby jeho vláda vůbec něco prosadila, podporu ve sněmovně. Tomu můžou dát buď Piráti nebo ODS, ani jedna z těch stran nechce, protože není divu, stačí se kouknout na ČSSD a KDU, který byli s ANO v minulý vládě 4 roky, který měli takovýhle volební výsledky. Take it easy, but take it, thank you. Je hele politická mrtvola. Takže Babišovi vlastně nakonec asi nezbude jiná alternativa, než jít s komunistama a s SPD, stranou, která v poslanecký sněmovně tvoří skutečnou hvězdnou pěchotu. Na první místo bych umístil zcela nepochybně Miloslava Reznera, budoucího ministra kultury, to se teda ještě uvidí, a velkého lingvistu, který velmi rád zabrušuje,
A taky vybrušuje. I včerejší den jsme tvořili v kampani. Musíme kritizovat a zjednodušit proces žádostí o spolu. Vy to čtete z programu vašeho? Ne, to nečtu, to dobře. Jsem si dělal tady, než jsem sem šel nějaké to. Dobře. Já v kultuře se pohybuju přes 20 let. Na druhém místě je Lubomír Volný, kterého dokonce sami členové SPD chtějí odvolat. Jeho facebookové statusy spíš připomínají příspěvky z Novinky.cz a jeho účest by se dal shrnout větou vpředu biznis. Za uchem party. Třetí místo patří nově zvolenému předsedovi bezpečnostního výboru Kotenovi. Ten na Facebooku běžně sdílí dezinformace, falešné citáty a zcela vážně varuje před tím, že mikrovlnky nás pomalu zabijí. Zavolejte Kotena! Zavolejte bezpečnostní výbor! Vyplňte poptávkový formulář a nechte to na nás. A korunu celému tomuhle ansáblu nasazuje sám Tomio Okamura. Ano, ano, já chápu, že naše návrhy jsou nereálné, protože když jsem jako... Ten na svý facebookový stránce v praxi aplikuje přímou demokracii banováním příspěvků a umí si trošku přifouknout svaly. A přitom ohejbá tyče. Každopádně tuhletu stranu volilo 500 000 lidí, takže já jsem hodně zvědavý na to, co vymyslejí v parlamentu. Teď nevím. Fakt jako jediný vysvětlení tohohle všeho může být podle mě... Čau, ještě nás nezavřeli, tak jsme tady s novým dílem One Man Show. Míla má určitě v uchu sluchátko a poslouchá... No, přiznám se, že jsem úplně neposlouchal. Nebo taky neposlouchá, že jo? No, politika je prostě opět hrozně vtipný ansámbl lidí, kde teda rozhodně nechcípnul pes a pořád se něco děje. Pokud máte cokoliv, co byste k tomuhle videu dodali, jakýkoliv jiný názor, rozeďte prosím vás slušnou diskuzi v komentářích, budu jedině rád a zajímejte se o to, co se v politice děje, protože už brzo půjdeme volit zase prezidenta. Takže pokud se vám tohle... Pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte dát like a... A pokud ještě ne, tak dejte odběr. Bezpečnosti! Měl pravdu.